Terciácký klášter ve Vyšším Brodě letos zažívá intenzivní turistickou sezónu. V těch nejsilnějších návštěvnických dnech tady vstupovali do areálu skupiny návštěvníků každou čtvrt hodinu. Máme pocit, že zájem veřejnosti je v některých dnech až nebývalý, což nás samozřejmě velice těší, protože jednou z priorit cisterciáckého řádu ve Vyšším Brodě je právě zpřístupnění kulturního dědictví, které patří vlastně nám všem a v některých dnech dosahuje návštěvnost vysokých počtů, někdy je to i 600-650 návštěvníků za jeden turistický den. Nejnověji návštěvníci obdivují restaurovaný, bohatě zlacený oltář v klášterním kostele. Do konce září je k vidění i Závišův kříž. Zveme návštěvníky, aby si stáhli naší novou mobilní aplikaci, která je provede v několika jazycích klášterem. Aplikace pro chytré mobilní telefony se jmenuje Altovádum, podle původního názvu města ze 13. století a je ke stažení zdarma. Výkladové texty v češtině, němčině a angličtině jsou podbarveny zvukem vyšebrodských varhan. Provedou turisty první a druhou prohlídkovou trasou kláštera. Aplikace Altovádum přináší také informace o stavbách v rozsáhlém areálu kláštera. Že je svět nejhezčí z koňského hřbetu, se mohli přesvědčit všichni, kdo přišli v sobotu 9. září na kolbiště v Žirovnici, aby obdivovali jejich krásu a rychlost. Jezdecký závody v Žirovnici patří vůbec k nejlepším na Vysočině, nejen Vysočině, ale je zde finále skokového poháru Vysočiny, což je seriál závodů, kdy jezdci po celou sezónu jedou 9 až 10 závodů, které jsou po celé Vysočiny a zde v Žirovnici je právě finále, do kterého ty nejlepší jezdci z Vysočiny postupují. Jubilejního 50. ročníku závodů se zúčastnilo 110 startujících v několika kategoriích. Pořadatelem byl jezdecký klub Dvořák. Zároveň šlo o 23. ročník memoriálu průkopníka žirovnického jezdectví Stanislava Dvořáka. Tento den byl pro milovníky koní svátkem i z dalšího důvodu. Bude se zde dnes otvírat i ta nová tribuna, kterou zde podpořila finančně nadace ČES, který je zároveň generálním sponzorem skokového poháru Vysočiny. Nadace ČES musíme jim poděkovat, takže nás sponzorují částkou 100 000 korun, takže ty finalisti skokového poháru čekají na ně pěkně finanční odměny. Že je láska ke koním láskou na celý život, nám potvrdil i hlavní rozhodčí závodu. Jak dlouho se věnujete téhle funkci? No, asi 15 let. Koně mám rád od mládí, už jako dítě jsem chodil ke koním a celý život prakticky se s nimi zabývám. Baví mě koně stále, mám jezdecký oddíl doma, mám koně doma, věnuji se jim denně, věnuji se i jako trenérské práci a cvičitelské a prakticky ve všech oborech jezdectví fungují. Úspěšnou pokračovatelkou jezdeckého rodu Dvořáků je Markéta Dvořáková, která je jednou z hlavních organizátorek závodu, ale zároveň i startující po návratu z mateřské dovolené. Je taková srdeční záležitost. V podstatě jakoby koni u nás byli v rodině, v podstatě jakoby od dětství tak nějak zakódováno. Takže ta láska ke koním a co se týká těch závodů, tak spíš taková tradice a zodpovědnost vůči předchozím generacím. Od kolika let vlastně sedíte v sedle koní? Tak když jsem seděla na koni, že jsem neuměla chodit, takže opravdu od raného dětství. Moje sestra také jezdí, mám dvě děti, které vypadají, že budou taky velký koňáci, ale v podstatě to byl můj otec a můj děda, kteří vlastně tak nějak tady založili a v podstatě to tak nějak jakoby začali ten sport jezdecký u nás provozovat. Pochlubte se, jak jste úspěšní. Jako oddíl v pořádání si myslím, že jsme úspěšní, protože se snažíme opravdu to dát co nejvíc. Za poslední 3 roky jsme byli vyhodnoceni jako nejlepší organizátoři a každý rok se snažíme, aby to bylo ještě o stupínek lepší než ten předchozí, takže věřím, že ano. Na prvním místě se umístila Simona Marečková, dekorováno bylo i 5 dalších nejlepších jezdkyň.